Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer z našeho nejstaršího let's play za Zelenokošce. Nás čeká několik bitev. Všichni naši hrdinové jsou zaneprázdnění nějakýma úkolama, které vyústí v bitvu. Tady máme zelenáče dračáka, který se chystá na Radgaše. Pomůže mu jeho vák. Kyselej velký. Velký kyselej. Tady máme Argora drtíče Lebek. A ten se vydá na Kamennodolskou věž, respektive tu už obléhá. Takže. Tady já jsem teďka na to tak nějak koukal a říkám si, jako ono úplně nemá moc velkou obranu, jo, ty sídla těch trpaslíků. My se ještě podíváme na sever, já tady zatím procházím poznámky, jestli náhodou nemáte někdo nějaký pojmenování, protože jsem si ho samozřejmě zase neopsal, jsem to ale šikovný chlapec. A takže jsem doufal, že jsem si to někdy v minulosti sepsal, nesepsal, takže bohužel. No nic, stejně na to v těch bitvách zapomínám. Tady ta obrana jako není moc velká, nebo jako je slušná, ale když se podíváte, co máme my, tohle a tohle, tak jako oni tam nemají ani tu, ne, oni tam mají sakra, tady jsou tam hradby. No, budeme muset asi počkat chvíli ještě na nějaký ty oblíhací věci, pak se kouknu, co kde nakoupíme, protože máme nějaký peníze, máme slušný příjem a můžeme vylepšovat a stavět, takže bomba. No a tady jsem to plánoval tak, že to je hezký, taková ta brána. Tady jsem to plánoval tak, že Godrick pojede na Mount Squeakhorn, ten zabere, easy peasy. A Grimgor sice trošku pocuchán, ta jeho armáda, není na tom nejlíp, není v nejlepším stavu, ale má k dispozici vák, takovej lepší, no takový oka, ale všichni jsou hodně zkušení, což je dobrý, 4. Takže by dobili Grungyho pilíře, ale teď když já to tady koukám, oni mají teda hradby, my čekáme, tak proč to nedobít rovnou, že jo? Já se teda obávám možná, že dost těch bitev bude automatických. Pojďme se podívat teda ještě tady. Karas a Karak. No, Karas a Karak. Co s Karazem a Karakem? Těžká nespokojenost. Protože my ždímáme a ždímání... ono to nějak úplně nám nezlepší tu poslušnost. Můžeme postavit šéfův stan a šéfův stan a šéfův tábor. Nebo šéfův chatrč. Takže pojďme na tohle. Co ve Varenských kopcích? Tady se to trošku zlepšuje, tam bylo snad povstání, že jo? Tady máme Dok Karas, který je tady. Baragvar je tady, tam můžeme vylepšit akorát tohle, což dělat teďka nebudu. Ve Varenských kopcích můžeme něco postavit, což možná dělat budu. A v Barak Davasbagu můžeme, možná bychom tady mohli postavit šéfovu chatr, čiže bychom to tak udělali. Nebudu teďka vymýšlet, co novýho, tady máme nové věci, tak ono se nám to pak odemkne. Postavíme šéfu chatrč, až aspoň tahle provincie je docela v klidu. A to bude teďka asi tak všechno. Tady můžeme teda ještě něco postavit, tady můžeme opravit, ale mně se to nějak... nemůžeme opravit, tady to nemůžeme zbourat. Aha, my to nemůžeme, tady můžeme postavit něco. Nebudeme stavit nic, protože tohle je taky strašně zabitý. Tady vznikne za chvilku další povstání. Jsem minus 72, minus 5, tak tam tady bude mít zelenáč docela plný pracky práce. Tak... možná s touhle frakcí kmenem Krvavé ruky bychom mohli udělat konfederaci, tím bychom se spojili. Nebo dala by se udělat konfederace s Pokřiveným měsícem, tím pádem ten se tady chystá na poslední hlavní město. Ne, ještě tady mají město. Vysokých uzlů. To jsme dobře zaměstnali. Tady zbouřenci zabrali Kratdomen. Tak to musíme taky zabrat pak, to zelenáč tady nevím, jak všechno sám zvládne. A pojďme se podívat na ten Pokřivený měsíc. My máme sebou zhoršující se vztahy, což není dobrý. My můžeme jenom platit, co? Co když, hele, hlejte se, já to zkusím, což když my se zhoršujeme vztahy, já si nemůžu dovolit, aby se zhoršili vztahy. Co když mu nabídnu... OK, já si tady nemůžu vybrat jako za...
za elfy nebo za lidi. Já tady mám na výběr jenom takhle. Až jenom při vyžádání platby si můžu vybrat peníze. Při nabídnutí cílové frakce jasně za předpokladu, že peníze nejsou součástí žádosti. Daredel se nabídnout, aby si zlepšil postavení, jasně, za předpokladu, že peníze nejsou součástí žádné dohody, v tomto případě by... Okej, nemůžu, nemám peníze. Příště to zkusíme. 2000 teda je docela dost, ale zase je lepší, než aby se mi furt zhoršovaly vztahy. Co ty máš za armádu? To si myslíš jako, že dobiješ? Průsmík smrti, no to možná dobiješ, ale... Budeš dobře bojovat, ale... by si měl trošku posílit, tady máš armádu ještě velkou. Ty král. Zrušit vazalství a vytvořit konfederaci a zabrat tady celý tohle území, to by byl masakr. Tak, ale pojďme na to, protože tady se asi schýlí k bitvě. Co kdybychom zautočili Godrikem? Protože tenhle má pocuchanou armádu. Jo, nemůžeme, protože Grimgor obléhá. Jasně, ale my to vyřešíme automaticky. To je obrovská armáda. Tady hlavně nemá cenu to rozestavovat a bojovat to, protože by mi to zase sebralo nějaký jednotky z toho vágu. Určitě by se tam nevešly od vyšu se vrtáka. A tohle z toho... To vyhrajeme, nemá to cenu teďka. Automaticky vyřešíme, jaký máme ztráty. Rozhodné vítězství, výborně. Získáváme kořist, výborně, ztráty 213, no, to je slušný, hele, já bych měl asi větší, protože kanon, vrhač zášti, pras, mrzká zášť, a tyhle ty šílené jednotky trpasličí, to je něco. Jak na tom jsou ostatní? Se docela činili, ty král, Grimgor zabil 124 trpaslíků, tak ten si to užil, jízda nic moc, to je jasný příbloků na hradby, střelci tak nic moc, drtikulové a podzemní záškodníci zase dostali na kokos, pěchota trošku bojovala, ale teda jako Grimgor a tady, počkej, orčí váleční šéf. To je Godrik, ne? Proč tam je orčí válečný šéf? Vždyť je to Godrik. A tady to nějak chybí to pojmenování tam. Nic, halejte se. Vyplníme a... pak obsadíme, nebo rovnou obsadíme, anebo vykrademe a obsadíme. Potřebuji doplnit jednotky. Peníze teďka máme slušný příjmy, tak jako ono by se to hodilo samozřejmě, že jo. Ale potřebujeme doplnit jednotky. Jdeme na tohle. Tak, máme očarovaný štít. Proslulá jednotka odblokována. Arachnorská královna, pavuk Arachnorská, jasně, Arachnorok. Tyjo, já už můžu mít, počkej, já můžu mít s nima proslulý jednotky. Neké? Kde? Kde? Ne, to jsou katapulty, tady to není. Goblinní váleční tuž... Kde můžu mít to Arachnorocko? Nebo počkej, že bych musel... to je blbost, ale... Já můžu Arachnoroka tady... Takže jo, postavit, vytrénovat. To chci, to musíme postavit pak a vyzkoušet a uvidíme. Takže to se nám povedlo, to jsme tady udělali. Ježíš, tam nejsou žádný budovy, co tam postavíme? No budeme tam muset postavit určitě šéfův stán. Protože ten potřebujeme na zvýšení poslušnosti, ta je tady hrozná. A to je zatím asi tak všechno. Možná tam postavíme nějakou tuhle tu strážní věž. Možná tady na Skvighornu ji postavíme. Uvidíme, co tam zbyde. Tady zatím postavíme stan. Co je tohle? Růst.
Tak a Godric si jde rovnou zabojovat na Squighorn. A tam to dáme taky automaticky, hele, se nebudeme se zdržovat, to je zbytečný, zvlášť proti 6 regimentům, to nemá cenu. Tak. Ztráty, 110, to jde. Dobrý. Obsadíme. Přicházíme teda o hodně peněz, ale já chci všechno obsadit a nemít úplně problém s těma pitomejma. Spourama tam. To je jaký naprd. Mučitelský meč. Schopnost mučitelský meč. Zmučený. Ovlivňuje nepřátelské jednotky v dosahu. Minus 34 útok zblízka. Nemůže se pohybovat. Ty král. Počkej, nemůže se pohybovat kdo? Nemůže se pohybovat... Ne, jasně. Počkej, proslulá jednotka. Nebylo to tady? Schopnosti. To byl bost. Tady to není. Ale máme bod schopnosti, tak to rovnou asi můžeme tady nandat. Kolik má zdraví? 3794, to je docela slušný. Bonus čelním útoku, síla zbraní, tohle to dáme. To je gobliny, noční gobliny, orčí válečníky, těch máme hodně. To bychom mohli, co máme tady, nájezdník, příjmy, plenění, jasně, pocem, schopnost pocem, 16 velení, sám ovlivňuje vlastní spojenecké jednotky. A řvou velikost aury útos blízka pro orčí macky. Macky divokých orků, to jsou nový jednotky, ke kterým jsem se ještě nedostal. Dáme tohle. Tak, ty máš taky, že jo, nový. Počkej, zbroj hráčů. Máme novou zbroj nějakou, jsem viděl. Očarovaná zbroj, schopnost očarovaný štít, odrážení střely štítem, plus 24. Odolnost vůči zranění, zbroj. Co on má teďka? Zbroj hráčů. Plus 5 zbroj, magická ochrana 10. Plus 3 zbroj, obrana zboj zblízka. Magická ochrana, to nám úplně, jako, to úplně zas tak nepotřebujeme. Ochrana při boji zblízka plus 5. Tenhle štít jako není špatný úplně. Buď to tohle, nebo tohle. Oheň zase taky úplně nepotřebujeme. Dáme tohle. Je to borec, který bojuje na blízko, tak musíme bojovat na blízko. Dobrý. A schopnosti má málo zdraví, asi 3,5, to je, on se potřebuje vyléčit akorát. Potřebujeme tohle, to bandu a divochy pro pěchotní jednotky. Tohle to ještě nemáme dodělaný, tak to musíme dodělat. To nám posílí hodně armádu. To je paráda, tenhle náš vak by mohl přestat dělat nájezd, to je jednak. Za druhý, Skafagu, ty by ses mohl vydat, kam by ses mohl vydat. My možná tyjo, nakonec tady propojíme celou naši i tady severní část, ale to nevím, my asi pak uložíme ten let's play trošku k ledu. A necháme ho býti na pospas osudu a budeme se zaměřovat na další, protože jistě nepochybně brzy vyjde zase pak další další DLCčko, takže uvidíme, abychom mohli rozjet další sérii. Jsem mohl třeba nasadit toho hrdinu dřív, než jsem tam postavil ten pitomej šéfův stán, že? Může se to ještě zrušit. Vrátí mi to 1500. Jsem nechtěl. Levit tlačítka. Jo, vrátí. Dobrý. Takže my nasadíme hrdinu a ty by to mělo být levnější, ne? Že by. 1200. Tak se šetří peníze. Tak a tady jsem ještě něco stavěl, ne? Tady jsem stavěl šéfův stán. Takže nasadíme na mase. Ne, ten má jiný. Aha, ten má jinou vlastnost. Modifikuje šance na úspěch a chce nepřátelského hrdinu proti sílu ve zvyšší provinci. To je docela k ničemu. Ne, to se to určitě někdy hodí, ale teď se nám to úplně takhle nehodí. Tak, co Argor? Argor, máme beranidlo. S beranidlem bychom to mohli asi vybojovat automaticky, ale já si to možná nechám... Jestli to už je slušná armádička, tak abychom
abychom to, abychom taky něco bojovali, tak tohle necháme tak, jak to je a zabojujeme si to. No a tady, prosím pěkně, máme... Kam ho dáme? Dáme ho sem třeba. Ne, to je moc takhle. A dáme ho na přepad. Postavení přepadové, on bude muset projít tudy, pokud nepůjde podzemní chodbou, teda asi. A tenhle by měl mít nastaveno, že útočí na něj, že jo? No, mám takový pocit, že jo. Přepnout pohled, ne, nastavit cíl prvák. Sem, dobře. To máme nastaveno, všechno máme uděláno. A můžeme, nemám všechno uděláno, jo, my tady máme vlastně ten příkaz ještě, protože máme celou provincii, no vidíte to. Růst 20, poslušnost 2, to by se nám docela hodilo. Míra vynucených příjmů, to nepotřebujeme asi úplně, peněz máme teďka dost. Náklady na verbování, no tak nebudeme verbovat, takže tohle. Tohle, to je hezké. Ta poslušnost je hrozná, ona tam jedna armáda stejně zůstane, aby to tam pokryla. A jasně to vím, ale s tím teďka dělat nic nebudu. Koukám, že Radgaš se nám vyhýbá, jak čert kříži. Asi se chlapec bojí a já se mu vůbec nedivím. Do prkínka. Dobrý, hele. Splnili jsme úkol. Obsaď, vykrať, vyplň nebo srovnej se zemí 14 sídel. Splnili jsme dva bonusové cíle. To nevím, co to bylo. A získali jsme 10 000 a máme příjem 4 700. Přepadení bylo odhaleno, to se nám teda nepovedlo, zelenáči. Teď nám zase oblíhají to sídlo tam a spojenci vytáhli proti vojsku. Dostáváme misi, vypleň srovnej se zemí sídlo, které náleží některému z nižšího vedení nepřátel, této frakce. Počkej, které náleží některému z níže uvedených nepřátel této frakce. Trpaslíci. To, jak je to formulovaný. Buď mi zamrzl mozek, anebo to je debilně napsaný. Protože máme vyplnit nebo srovnat se zemí sídlo, které náleží některému z níže uvedených nepřátel. Této to je tak... Občas ty překlady tady nedávají, nejsou úplně jako... Máme 18? Dobré. Dobré, 18, tyjo, co já budu dělat s těma penězma, já jsem nikdy neměl tolik peněz ze zelenokošce. Hlavně proč ten vák sám o sobě nezautočí na toho parchanta? Přepnout pohled, zrušit cíl, nastavit cíl, máme cíl, zautoč na ně, sakra. Nemůžu tady takhle. Se tam nedostaneme. Já tam stejně potřebuji zůstat, protože Karak Asgal, kolik tam má? Tam nic nemá, hele, vrátíme se jenže ten, jestli nám tady přeruší tady oblíhání tohodle. Co tady krvavá ruka zase chce? Technologii máme. Takže to uděláme. To je jedna věc, výborně. A podpoříme to tím, že uděláme tohle. Tak, výborně. Železná skála. Tak, co máme tady? V Barakvaru. Barakvar, můžeme někde něco stavět. Můžeme toho stavět docela dost. Teda jako opravdu toho můžeme stavět docela dost. Varenské kopce. Varenské kopce jsou takový na hranici tady s pohraničníma knížatama a s dalšíma frakcemi. Takže by tady měla být slušná posádka. Si myslím. Takže goblinní strážní věž vůbec se nestratí. A nestratí se možná ani... Tohle určitě ne. Co je tohle? To je ten růst vlastně, ne? Šéfův stan.
asi dělat nebudeme. Upgradeujeme poklad, ať máme víc peněz zase. Tady možná taky upgradeujeme poklad. Tady co můžeme upgradeovat? Tady můžeme upgradeovat borce. Můžeme upgradeovat tohle, tady můžeme upgradeovat další posádku. Jak jsme tady na tom s posádkou? Barakvar má slušnou posádku, tyhle ostatní mají na hovno posádku. I když ono by nám to ještě orčí borce a troly zajistilo, to není špatný, ale 5000 je 5000, hoši, 5000 je 5000, to je docela dost. Tady můžeme trošku vylepšit a mít lepší armádu, to je dobré, tady můžeme vylepšit určitě tohle. Tak, a je to Mount Squighorn, která je taková jakoby... A uvidíme, možná tady úplně nebudeme stavět. Postavíme tady určitě tohle, hromadu lesklých krámů. A že bychom tady postavili tu strážní věž teda. Nebo spíš šéfův stan. Tady stavím už zase šéfův stan, takže to je zbytečný možná. To je možná zbytečný. Možná tady postavíme modly. Modly nám dělají růst velký. A tady pak postavíme tu, protože nic jiného tady nemá cenu stavět. Tady pak postavíme strážní věž. Tak, dáme tady modly. Grungyho pilíře. Tady postavíme taky hromadu lesklých krámů, ať máme nějaký prašule, výborně. A. Pevnost pokroucený zub. Ne. Co tady, tady myslím, že se dalo něco stavět, ne? Tady se dá stavět. Ty vojenské jednotky teďka úplně nepotřebuji upgradeovat, co bych mohl upgradeovat tady. Taky není úplně slavný, to je zbytečný. Necháme to býti. Co v karaku? Ale já můžu upgradeovat tohle. To mi zvedne příjmy o 300 zase. Nějak jsem na prachy, helejte se teďka v té poslední době. Nějak jsem na prachy, nějak to na mě. To. Takže, my se přesuneme sem, aby jsme se nějak hejbnuli, ale přesuneme se zase do města, abychom měli vylepšený to doplňování ztrát. A to samý. Teď přemýšlím, jestli to sami udělat s Godrikem, anebo Godrika poslat, aby zajistil sever. Protože tady už není úplně zapotřebí Godrikova přítomnost. Teoreticky. Poslušnost se zvedá, takže Godrika můžeme nechat chvilku ještě doplňovat. A pak ho můžeme vyslat na sever. Tady teda jsou ztráty, což je blbé. Jak je na tom Gunbad? Tam je posádka dobrá, sakra, tak to by si měli ubrát. Počkej, nejsou zranění nějak? Ne, ty jsi úplně v klidu, ty vole, tak to nechápu, co tam to krvavý kopí dělá. To nevím, o co se snaží krvavý kopí. Já tady mám ještě nějaký prachšule volný, jo, já můžu, mám nový budovy, ještě dobrý. Necháme to bejt, počkáme si. Co tady teda? Jak to vypadá? A tak, máme dvě oblíhací věže. Vlastně. A jedno beranidlo. Počkáme si ještě na jednu oblíhací věž. A pak zautočíme, což bude příští kolo tedy, ale obávám se, že asi až v příštím díle. Teď je to takový manažerský tady všechno. Tady teda se... Jasně, to ještě necháme bejt. Jsem zvědavý hlavně na ty rudý tesáky. Ty potřebujeme nějakým způsobem dohnat zase. No on prostě na ně nezautočí. Jak to, že na to nezautočí? K čemu to teda je pak? To je úplně zbytečný. Tady jich agent mě tam štve. Asi pošlu tady, kdo to je, Skafak? Skafak a ten si s ním porodí, s tím agentem. A nebo ho zkusím zpomalit, toho parchanta. Já ho zkusím zpomalit, jestli to půjde. No, aspoň ten vák furt něco dělá. Tím klesá zuřivost, že jo, je to zuřivost. Jmenuje se to zuřivost. Bojovnost, tady se to jmenuje bojovnost. Co tady? Tady máme bojovnost dobrou. Ale pokud se mám nějaký pocit, že ono to je zase, že jo, tři kola nic neděláš a zmizí ti to. A! Dosah, nemáme.
Sakvaš. Sakvaš, nevadí, pojedeme tam stejně. Namas to je, namas tam jede. Dobrý. V Černém kragu, co já můžu dělat? Tady můžu ještě vylepšit trpasličí důl. O, oh, to mi přidá prachy zase. Dalších 250 zlaťáků, no to je krásný. Ty bláho, my jsme bohatý. Tady, mně přijde, že ty zelenokošci mají tak málo budov oproti třeba elfům. Je hrozný. No já bych si dal tyho pochodový, ale... Vitalita unavená... To je blbý, hele. Otázka, kam ho chci nahnat, že jo? Otázka, kam ho chci nahnat, jestli sem. Tak pojedeme sem. A Vák by měl mít stále cíl, ale to nebudeme riskovat, takže ho furt budeme nahánět. Dok Karas, jak je na tom Dok Karas? Dok Karas může upgradeovat. Můžeme upgradeovat na poklad, což přidá stovku jenom teda. To není úplně nejlepší, ale budíš. Ale ve Varenských kopcích jsem chtěl postavit tohle, goblinní strážní věž, kterou už teda stavím, aha, dobře, kůly, jasně, to už máme nemáme postaveno, to je za 9000, ty bláho, drahý, železný skále, tam můžeme postavit něco novýho, něco neokoukanýho, tady nemáte moc možností teda ve výsledku nakonec, v těch malých provinciích, nebo v těch malých osadách, buď to šutry, možná stan, který úplně nebude využitý, nebo tady modly, který teda vzvedají růst, což není úplně jako... Ne. Přebytek obyvatelstva máme kolik? 7 kol do přebytku, budeme mít přebytek 5, budeme moct postavit tohle. No a to je všechno prostě, pak tohle z toho... Ne, tohle vlastně může... A, tohle, počkej, náklady na verbování jednotek, já jsem furt koukám tady na tohle, že tam je... Tady teda tohle by bylo lepší postavit v hlavním městě asi. Ale tohle můžeme postavit tady, což je zkušenost jednotek pro nově naverbované borce a černé orky. Což je dobrý, hele. Ale potřebuju to teďka úplně. Nepotřebuju, protože neverbuju. Takže my upgradeneme tohle. Karak Azul, jaká je tam poslušnost, minus 50 a 0, upgrademe tohle. A to bude vše asi. Jasně. Tak, jak je na tom tady náš Godrik? Godrik je na tom už výborně. Může podzemní chodbou, aniž by se mu něco stalo? Může, to je výborná zpráva, takže půjde podzemní chodbou. A neměl by získávat ztráty. Jasně, to je krásný. Tak, co Grimgor? Grimgor bude taky vyléčen, respektive příští kolo, takže se s ním můžeme pohnout. A jaký pocit, že bychom se s ním mohli pohnout pomocí pochodového postavení, abychom byli na tom. Abychom byli rychlejší. A kam se přesuneme? Když jsme to tady všechno dobili. S kým máme ještě válku, prosím pěkně? S vysokýma uzlama, rudejma tesákama a trpaslíkama. Trpaslíci budou zničeni brzo. Takže Grimgor se může přesunout asi na jich. Ty rudý tesáky musíme nahnat. A tady zůstane teda... Ten vák asi nevydrží úplně dlouho, si myslím. A tady zůstane naše nová provincie, kterou bude potřeba trochu asi opevnit. A jo... Tady přebytek obyvatelstva máme kdy příští kolo za 2 kola. Dobře. Konec dílu. Respektive bude konec dílu, až nám tady dojede kolo, abychom se podívali, co se stalo. Takový preview. Uvidíme. Pokřivený měsíc, rudej tesák. Rudej tesák zautočil, cože? To byl útok, anebo jenom tak se tam přišel podívat? Hele, zasekl se ve zdi, to je dobrý. No, ve zdi, ve skále. Tak, tady se furt snažej. Jo, já jsem si chtěl podívat na ty naše... na ty naše vztahy s těma. 56-55, on se to zhoršuje. Počkejte, tak já jsem mu chtěl poslat nějaký dar pokřivenému měsíci. Platby nabídnout.
malý dárek. Dáme mu malý dárek, uvidíme, jak nám to zlepší vztahy, peněz máme teď dost, můžeme si to dovolit vyzkoušet. Tak, nechci po tobě nic, já ti dám peníze a vyhlásíme si válku, jo? Nechci po tobě nic. A přijali moji nabídku. Hromadu lesklých krámů si odnesli. Tak, co tady tahle ta banda? To máme spolu dohodu neutočení. Chcete ještě něco? Můžeme malý dárek nabídnout, to je 466. Zlepšíme si vztahy a spojíme se, ne? Vytvoříme konfederaci. Tak. A rudé tesáky, ty dobijeme. Jaké máme další vztahy s kým? Nikdo tady už v podstatě není, s kým bychom mohli nějakým způsobem se dohodnout. My máme sílu 2, první jsou hrabata. Kdo je třetí? To nevidíme. Dobrý. Tak to by bylo. Počkej, projevilo se to hned, nebo se to projeví až v příštím kole? Ukáže se výsledek v podstatě. Hodně se to zlepšuje. Co s nima, jak se to zlepšuje? Docela dost se to zlepšilo, hledajte se. To je dobrá investice tohle. Je teda fajn, že až po nějakých 40 dílech začínám konečně chápat, jak se to hraje. No. Ale jak se říká, lepší pozdě nežli později. Nebo spíš vůbec nikdy. Takže. My ho tady odřízneme nějakým způsobem. A já si myslím, že nemusím furt nastavovat cíl, ale prostě mě to nedá, radši to udělám. A furt hraju, jak se tak koukám. A to je chyba, protože jsem řekl, že konec. A konec skutečně je konec tohoto dílu, ne let's play zatím. Já to furt oddaluju a nevím, kdy tomu konec bude, takže uvidíme. Každopádně, tohle je pro dnešek vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Zelenokošce a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.